Vítám vás u nového videa z naší zahrady. Tu máme zajíčky. Pak tady pár maminek a jednoho tatínka. Máme skleník, babičin domek, dům náš, hezkou švestku. A tady za tou ohrádkou pro zajíčky máme hrobeček našeho zajíčka Pepy. Teď půjdeme ke kočičce a k pejskovi. To video bylo natočeno 10. června 2016 a byl asi 17 hodin. A máme naši novou hvězdu Petinku a tamhle máme druhou hvězdu, což bude kočička, tady za rohem se umývá. No, tady máme kočičku a tady máme krásný keřík. No a ještě můžu zapomenout na hvězdu prvního videa, což byla Rozárka, když tam měla nahoře na skříni dubala kytičky. Viď, Rozáro. Tak tady máme za růžkem. Tady je naše Rozárka. Teď z toho videa bych se s váma rozloučil. A nebo se zabít za like, odběr nebo dislike. Naschle.